pojď sem, kam jdeš ty, pojď sem ty. No pojď sem ke svým ty. Marlo už taky, že bychom neměli a pak byla ráda, že zase byli. No, já už jsem nechtěla pak žádnej, jo, taky. Co máš? Tak co? Bude tam ještě mimino. Jo. Myšky Ty naše. rozpěvujou. No ale tady ten poslední. No ten nadává. Ten nadává. Maminka má... Že ten nedostal na cenu. Jo. Nedostal? Ona se furt ulizovala z něj. Vyšunkované. Kam se ženeš ty? Ono No, jestli stejně